Zanedlouho, po delší době, budu opět pořádat víkendový kurz pro ženy Otevři své srdce. A v této pozvánce ti chci přiblížit, o čem kurz je, ale současně ti v něm přiblížím i inspiraci, co je to láska a jak lásku kultivovat ve svém životě, jak ji prožívat víc. Protože láska není něco, co získáváme zvenku, a je to taková iluze, že tu lásku musíme hledat a najít. A hledat možná ano, ale hledat, až když jsme ji nejprve ztratili, respektive když jsme s ní ztratili kontakt. Protože ta láska je přirozeně naší součástí. Ona je součástí našeho života. Je součástí toho, kým jsme. A jediné, k čemu dochází, že my k ní ztrácíme přístup. Ne, že bychom ztráceli tuto lásku jako takovou, ale my zkrátka vytváříme bariéry pro to, abychom tuto lásku v sobě cítili a abychom k sobě lásku pustili i zvenku. Jenom jak říkám, otevři své srdce, a tak cítím tu měkkost a radost a plnost, která je s otevřením našeho srdce spojená. A troufám si říct, že jako ženy nemůžeme žít šťastný a naplněný život, když je naše srdce zavřené. To znamená, když naším tělem neproudí láska. A když naším životem neproudí láska. Z hollywoodských filmů a možná i dalších zdrojů máme takovou představu přemýšlet o lásce jako o něčem, co musíme najít. Musíme najít toho pravého nebo tu pravou. Že je to něco, co přijde zvenku. A od toho pravého či pravé dostaneme přesně tu lásku, kterou potřebujeme. Ale to je iluze. Možná už tušíš, že takhle to přesně není. Láska je něco, co se rodí v nás. Možná nám někdy určitý kontakt pomáhá tuto lásku v sobě zažehnout. Znovu k ní najít přístup. A rozproudit jí. Ale pokud si ve vztahu nějaký pátek, tak také víš, že toto rozproudění bývá darem často jen pro ty počáteční chvíle. A to mohou být dny, týdny, měsíce nebo i počáteční roky. Ale dříve nebo později se láska stává něčím, co pokud chceme prožívat, tak potřebujeme začít aktivně tvořit. Nebo ještě lépe, naplno se tomu otevřít. Otevřít se tomu zdroji a proudu v nás a dovolit, aby skrze nás láska proudila ven. Já věřím, že každá žena má tuto kapacitu a pochopitelně i každý muž. Ale pro nás ženy je láska opravdu esencí. Je to něco, s čím jsme bytostně propojené. A pokud jako ženy neprožíváme lásku ve své bytosti a ve svém těle, tak chřadneme a tvrdneme a vysycháme. Stáváme se napjaté, kritické, ostré a bez života. Samozřejmě se vlivem toho stáváme i neatraktivní a dokonce odpuzující pro svého partnera nebo potenciální partnery. Pro kohokoliv, i pro sebe samotné. Proto je tak důležité, abychom se vnořili do té hojnosti lásky, kterou máme v sobě, která je naší bytostnou součástí a u které jsme možná jenom zapomněli, jak jí dovolit, aby v nás a skrze nás proudila ven. A to je velká část mojí praxe se ženami, kdy buď to skrze kurz Láska je tvůj zdroj, který probíhá online, ženy podporuju, aby v sobě tento proud znovu povolili a uvolnili a dovolili mu téct v plné hojnosti. Tak je to i živý kurz, víkendový, Otevři své srdce. A já v něm ženám pomáhám a dávám jim do rukou nástroje, které pak mohou využít ve svém životě. Jsou uspůsobené na to, aby nám ženám usnadnili prosytit své tělo láskou i svou duši. Aby naše srdce bylo opět zářivé
a otevřené, i když jsme třeba v životě zažili hodně zranění. Ale není cesta, jak být šťastná a naplněná, protože i přes tu bolest my se musíme znovu otevřít. Nemusíme, ale je to pro nás lepší. A tak ženy vedu k tomu, aby neprožívaly nedostatek lásky, ale naopak, aby byly prosycené tou jistotou a vědomím, že láskou jsou. Že to není něco, co bys jako žena měla hledat a najít, ale že je to tvá vlastní kvalita, kterou když se naučíš naplno cítit a žít, tak se stává darem pro tvůj osobní život i pro všechny ostatní, se kterými přicházíš do kontaktu. A právě to s ženami na ženských kurzech zkoumám a v online podobě je to Láska je tvůj zdroj, trilogie. A v tom živém setkávání je to právě víkendový kurz Otevři své srdce, který najdeš aktuální termín na webu denisapalečková.cz. V době, kdy natáčím toto video, tak je ten aktuální termín 18. až 19. června v Praze. A speciálně pro tento víkend mám, pro ten červnový, mám i takový dárek, protože mám pozvánku a možnost některé ženy, které ten kurz budou absolvovat, pozvat také na představení věnované ženské cykličnosti. To představení bude ve středu 15. června od 7:30 večer, kdy já jsem hostem a budu součástí takové půlhodinové moderované diskuze s tématem lásky k sobě a vztahu. A pak můžete shlédnout nádhernou, úžasnou, dojemnou, vizuálně hudební show věnovanou ženské cykličnosti v úžasných zahradách Anežského kláštera. Takže pokud jsi anebo se staneš účastnicí víkendu Otevři své srdce teď v červnu 2022, tak pokud budeš mít zájem, se můžeš také přihlásit o vstupenku tím, že napíšeš na e-mail info@denisapalečková.cz a do předmětu dáš vstupenka a zmíníš, že se hlásíš na kurz Otevři své srdce. Mějte se moc krásně a ať už se uvidíme a nebo neuvidíme, tak doufám, že vás tohle video inspirovalo a přeju vám, ať v životě zažíváte hodně radosti a hodně lásky.